Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. V první epizodě jsme si sdělili něco o rodině pana profesora Nakonečného. Otec bývalý ukrajinský nacionální voják a matka žena v domácnosti. Dětství prožíval za první republiky poklidně, převážně v Třeboni. A právě zde ho zastihl příchod vojáků nacistického Německa, vyhlašující protektorát Čechy a Morava. No tak okupaci jsem zažil vlastně v té Třeboni, že tam jsem zažil ty první německý vojáky, pak jsme se stěhovali do Budějovic. Tak tam jsem potom, tam jsem vychodil tu takzvanou obecnou školu, se tomu tedy říkal, to byla základní škola, 4 třídy. Tam bylo zajímavé jedna věc, že jsme někdy přišli do školy prostě a jako třeba už tam byli, v té třeba tam už byli vojáci. Když to si pamatuju, jsem přišel jednou do školy, dneska je tam pedagogická fakulta v té budově, a byli tam jenom německý důstojníci prostě a školník nám řekl, aby jsme šli domů, že to prostě je zabavený. Jo. Takže já jsem v Budějovicích asi ve třech různých školách jsem absolvoval ty zbývající, myslím, 3 roky, nebo necelý 3 roky. Protože tam jsem ve druhé třídě, jsem se tam, myslím, ve druhém pohledí nějak. A Tam jako blbý na tom bylo to, že v těch Budějovicích byla tehdy veliká, silná německá menšina. Takže tam bylo spoustu Hitlerjugendů, byli tam SA, mají ten chodí v uniformách. Byl tam takzvaný Gelbeshaus, kde mluvil Frank, si pamatuju jednou taky. No a mně se tam stalo, to byla taková ještě typická selanka, dneska už neexistuje, že tehdy my kluci prostě v tom věku, že kolem těch tak v tom středním školním věku, jo. Jsme tam měli takový krásný plácek, kde jsme hráli čutanou, že jo. Pak jsme měli, když nám jako došli míč, tak jsme měli hadráky prostě. Tak jsme se vždycky jako bavili. No a ty Hitlerjugend prostě to byl takový, já se jako nevám říci parchanti, kteří jako po nás šli z nějakého, jako oni věděli, jako, že si to můžou dovolit, jo. Tak nám třeba prostě sebrali míč a udělali nám do něj díru, prostě bodáci mu nosili takový ty díky, že jo. Vyvrtali do něj díru, to k ničemu to nebylo, že jo. Nebo kontrolovali pás, když měl někdo pásek s lvíčkem, že jo, no, tak mu ho uřízli prostě, jo, tak dále. A mně se stalo jednou, to bylo blízko domova, že prostě mě přepadli dva kluci, prostě jeden vytáhl díku prostě píčkou na krk, že jo, a smáli se, prostě já jsem řval, že jo. A okolo mě šel četník, 2 metry okolo šel četník, já jsem volal o pomoc česky a ten mě prošel prostě, jako by tam nikdo nebyl. Pak jsem to měl strach, protože můj otec byl hrozně temperamentní a když jsem to vyprávěl doma, tak otec se šil, rozuřil prostě a někam letěl. Nevím, jestli to bylo gestapo, stěžoval si na to prostě, jo. A vím, že byl na nějakých německých úřadech, tam byl, myslím, že tam Oberlandrat byl tady v táboře, ne v Budějovicích, ale někde si stěžoval prostě, no. A to bylo asi dost riziko, štěstí se nic nestalo. No pak to byly takový ty situace, že si pamatuju po atentátu na Heydricha, tak to si pamatuju kontrol, když přišli prostě, že 3, český policista nebo četník, to byl a nějaký civil a německý prostě, nějaký voják, že, takže v noci přišli, že zkontrolovali prostě ty věci, no, té legitimace, jestli tam není nějaká cizí osoba. Tak to byl děs, jo, to byly ty červené plakátky. Druhý děs byl prostě poslech Londýna, pak jsme měli, my jsme poslouchali samozřejmě soustavně Londýna, ovšem na rádiu jsme měli
Napřed nám vybrakovali krátké vlny, pak se to nějak změnily ty frekvence, takže to šlo poslouchat s těmi vybrakovanými vlnama. A museli jsme mít na rádiu, co se bylo povinný, takovou se, to jako se tam takhle se to tam jako zaháklo za ty ovladače, takový červený, takovou červenou papírovou destičku a tam napsáno pamatuj. Takže poslouchání si trestá vězením i smrtí tam bylo. Jo. No tak to bylo vždycky, jako, když se jako někdy něco šustlo, že, tak se to vypnulo, ale poslouchali jsme. No a pamatuju se jako událost jednu, že já jsem to samozřejmě velice sledoval, že, takže já jsem znal hodnosti a uniformy všechny možný těch Němců a hrozně se mi stejskalo prostě po Československu, to bylo zajímavé, hrozně se mi stejskalo v československých uniformách, ať v té Třeboni, jsme bydleli prostě v domě, kde vedle prostě bydleli, myslím, že tam byli dva nebo tři důstojníci legionáři. A rodiče se s ním stýkali, dobře se znali, jeden byl major, ten byl dokonce nějak, myslím, že byl velitelem té třeboňské posádky, tam byly kasárna. Do těch kasárn mi několika vzal jako kluka, dokonce mi věnoval kulomet dřevěný. Ten jsem měl dlouho prostě ještě v těch Budějovicích. Jako nacvičený, s tím vojáci cvičili. No a když vždycky tam v tom parku byly takové jako přehlídky, takové slavnosti, oni tam vždycky přišli ve slavnostních uniformách, ty vyznamenání, ty legionářské důstojníci. A mě se prostě, do dneška prostě tu olivový zelenou barvu veliký oblibě. Jo. Dokonce jsem jenom o tom napsal nějaký článek. A vyšlo to někde tady, to v nějakém sborníku, to někde mám. O té zajímavé asociaci prostě, že, s tou armádou. No takže prostě mě to prostě jako dost teda vadilo, že tak tam si pamatuju, že tam jezdil nějaký kočí, který měl ještě ty pozůstatek, jenom kalhoty měl ty armádní. Jo. Jenom jsem nechával ty blbý ovinovačky, to se jako nikdy nepohu, jak to ta armáda mohla, prostě tak vynikající armáda vyspěla ty ovinovačky blbý. No, takže jsem se jako hrozně rád viděl, protože jediný jsem měl z těch kalhot, takže jak tam vždycky, my jsme bydleli v takový vile, která byla na konci města, před námi byly veliký louky, to by se vypadalo úplně jinak, a na ty louky chodili si německý vojáci. A bylo to blízko kasáren, takže vždycky jako se mě často potkával, když jsem byl ve městě, jak se mě potkal, prostě jak pochodil, zpívali takový ty německý písničky, pamatuju si, refren bylo Husasa, Hopsasa, že jo. Vždycky zpívali a chodili tam cvičit a to ještě mě takový ty parádní uniformy, no pak už to jako bylo čím dál tím horší. No takže byla to napjatá situace ve škole taky, tam jako se postupně tam zavřeli několik kantorů. Stala se tam ovšem jedna tragédie, která spočívala v tom, že vynikající poslední ta válečný ředitel profesor Pánek, to byl filolog, klasický řečinář, latinář, vynikající člověk, skutečně vynikající člověk, nějaký blbec mu navrhl svatováclavskou orlici někdy v dubnu 45, si představte. A oni museli přijmout, jo. To prostě nešlo. Oni ho vyhodili prostě. Oni ho, jak mě přijel prostě převrat, tak ho vyhodili. Ty za války, jako té mládeže mého věku, v té době byl takový zajímavý v tom, že jsme tam měli partu a my jsme takový několik takových kategorií trávení volného času. Jedna ta kategorie, to byl ten fotbal a takzvané hlavičky, jo. Na tom plácku, to byl poměrně velký prostě takový prostor, jenom si pamatuju, že nám tam pobál, to byl takový zajímavý prostě. Objevil se tam, když si hráli fotbal, a objevil německý voják s amputovanou rukou, takový statný chlapík. A ten si na nás koukal, protože si občas zatoulal, když se nám ho podal zpátky, a mu kopnul, jako přihrál zpátky. Jo. No tak jsme, to byl jinak ten plácek, že a pak jsme jezdili na výlety. A to by taky jako primitivně vybavený výlet, bylo Vrábež, Dívčí Kámen, blízko už byly hranice, že jo. Tak my jsme tam jezdili a to byla taková tehdy zajímavá krajina, pač tam byly takový, bylo to málo obydlený, byl zalesněný, fantastická krajina teda.
lesnatá, prostě nebo povzal, jako úžasně krásná krajina. A sem tam nějaký dřevěný srub, jo, dneska už je tam všechno zamořený prostě stavěnýma betonovýma chatama a tak dále, že tady občas jsem tam nějaký srub. A to jsme vždycky vybavený, takže jsme sebou vozili nějakou prostě nějaký čaj studený, chleba se sádlem a to bylo všechno, jo. A to jsme celý den jsme prostě, i v zimě jsme jezdili. Například ten dívčí kamen, tam nějaký fantastická krajina. A Vrábeč, Kamenný újezd, dívčí kámen, že jo. Tam jsme jako měli všechno zbroušený. Takže dneska samozřejmě, tak bych řekl, ten zájem o to cestování po krajině je teda, existuje asi stále, ale už je takový usedlejší, že už a taky samozřejmě jako lépe, bych řekl, teda zajištěný, že už jako dneska by člověk jako s chlebem ze sádlem na celý den by jako těžko nikam jel, že jinak jsme, si pamatuju ještě jako pamatuju si detailně na příjeli například. Jo. To byly třeba, když bylo potom už na konci války, to už bylo, myslím, 10 deka bombonů na měsíc. Jo. A zajímavé bylo, že se mohl vybrat ty nejlacinější, to byly takzvané fialky, to bylo prostě fláknutý, to se musel ulamovat. Jo. Až po čokoládu, byly ještě čokoládové bombony, ale to už bylo šíleně drahý. Tak jsme prostě vynalezli různé prostě zdroje v lékárnách. Například takzvaný Egomint. Do dneška si pamatuju, to byly pastilky proti kašli. Jo, takový světle zelený. A ještě byly nějaký další prostě takový ty různý tablety, že to je jako sladký nebo nějakou takovou jako jinou chuť. To jsme kupovali v lékárnách a za půl roku to bylo pryč. Takže na potom jako poslední pamlsek, která nám zbyly šuměnky značky Kája, které byly tady určení do vody, že, ale to, že jsme jako každý jako děti, že to užili po nějakých bombonech, tak jsme se vždycky jako utrli ten pytlík a nasypali jsme si to do pusy, že nám šli z pusy prostě bublinu, to má příšernou chuť, teda, jo. Že nám šli z pusy bubliny a my se jako dojemně mlsáme, teda, jo. No, jedna příděl byly hrozný, to si pamatuju. To bylo třeba desetina litru mléka, jo. To se mléko se nalejvalo prostě z velikého kýble, mám mléka, tam se tam bylo mléko prostě v kýblu obrovským. Prostě tam byly nabíračky, jo, taková ta nejmenší prostě, to bylo skoro panák, jako téměř, až po nějaké litrovky. A to tam obsahovala taková dost typická Němka, taková růžolící prostě slečna, asi 30 let a možná starší, zřejmě svobodná, že jo, tak jako mluvila německy zásadně, velice lámnou češtinou, ale taková sympatická, byla jako velice vlídná, tam jsem chodil pro mlíko, bylo taky jako za rohem téměř. No to taky jako bohužel to chudinka odnesla prostě, no samozřejmě, že pač to chudinit bohužel, tak si ty největší lotři, ty zdrhy, jako ten gestapák, ten se ztratil prostě, ten to nikoho nenašl, to už, ten tam prostě nebyl, že jo. A ta Němka odešla do Ruska, což je možná horší než cokoliv jiného teda. Jo. No pak jsme v těch bojících zažili bombardování, ovšem, takže se stalo, že jak stál ten barák, že, tak tady byla taková zahrádka kolem toho, tady ty dveře od té zahrádky. Zrovna otec přijel prostě na sobotu nebo na neděli domů a den předtím, ještě on byl tady v těch bojících, tak bylo bombardování a takový jako malý pouze, to bombardovali výtopny. A když přijel ten otec, tak zase tam letěly prostě ty letadla, my jsme stáli spolu s tím otcem, jsem stál spolu s tím otcem u těch vrátek a počívali jsme ty letadla a najednou to začalo hvízdat. A protože já už jsem měl zkušenost z toho dne, protože říkal, tati, je zlé prostě. Tak jsme se sebrali a drhli jsme do toho baráku a v tomto tam ty vrátka zmizely. Ty vrátka už tam nebyly, když jsme vylezli po tom bombardování. A ten barák byl rozštípnutý a v kuchyni na otomanu jsme měli hilznu od bomby. To jsme měli dlouho jako suvenýr. My jsme byli v Holíčkově kolonii v Budějovicích a nejvíc to ta kolonie odnesla. Že? Nejvíc to odnesly ty civilní prostě objekty. Že? Jinak se tam moc nestalo. Zajímavý byla jedna věc, že gestapo, který bylo blízko nádraží v rohové vilce, tak to dostal v Old Trafford.
to prostě zmizelo. Taky prostě to bylo pryč. Najednou. Ale jinak tam to někde, to byla hranice, tam to končilo, jinak to prostě tam ty továrny, ty byly jako si mimo. Jo, ta šroubárna, ta to taky schytala, protože to bylo zrovna v té čtvrti, na konci. Tam byly remízy, tam byly elektriky uskladněný, tak to hořelo celý den tam. Pamatuju si ještě na letáčky vylepený, že rabování se trestá smrtí na místě zastřelením prostě, jo. No ale oni, ty sedláci prostě tam poslali jednoho z toho potenciálního dědice, pro nás přijel prostě s vozem, s koněma, tak nás naložil, že a vozil nás do Nedabile. To bylo asi 10 kilometrů od, 6 kilometrů od Budějovic. A tam jsme bydleli až do konce války, v té Nedabili. A tam jsem zažil skutečně teda na konci války teda opravdu jako nám šlo dvakrát okejhák. Nebo třikrát dokonce. Poprvé to bylo, když prostě my jsme viděli těsně u té silnice, která šla až do Vídně. A tam jedno poschovejí barák, to byl jeden z mála vysokých baráků v té vesnici. To patřilo prostě tomu velkostatku a v jednom toho patře jsme bydleli my. A proti nám na druhé straně té silnice byla německá posádka, zase tak byl taky nějaký statek, tam byla německá posádka, asi 15 lidí, tam bylo 20 nejvyšších lidí s nějakým feldwebelem německým. No a poprvé se stalo, že tam jel na kole nějaký chlapík a řval tam, jak to, že nemáte ještě vyvěšený prapory. Tam v Nový Vsi, což byl další ves, tam už jsou Američani prostě, jo. No tak jsme se s otcem sebrali a šli jsme do Nový Vsi. Po silnici, jo. No jenže tam Američani samozřejmě nebyli. Ne, nebo Rusové, myslím, že říkal, že jsou tam. To Rusové tam samozřejmě nebyli. Ale byli tam nějaký lidi, prostě, kteří tam jako káceli prostě nějaký ty silniční. A ta německá posádka s tím Feldwebelem šla do týdne, aby udělal pořádek. A my jsme byli, tadyhle byla ta Nová Ves, tadyhle byla ta posádka, ta Nedabile, že jo? A my jsme byli někde tadyhle, když zleva šli po té silnici ty Němci, že jo? A tady jsme slyšeli řev prostě a tak dále a Němci začali střílet do vzduchu. Naštěstí do vzduchu. No a teď samozřejmě my jsme na té silnici, jo, tak na nás zařvali Schweinhunde prostě, že jo? Svinský psi prostě do příkopu se s otcem skočit do příkopu, zvedli jsme ruce. Otec naštěstí uměl perfektně německy, jo? Tak s ním mluvil německy. A ještě si pamatuju, že pak nás pustí. A pamatuju si Volksturmáka, typického německého Volksturmáka, propadlý tváře, prostě, jo? Skoro bez zubů a tak dále. Tak nás dělal takhle prostě. A my jsme zmizeli. Jo? A ty si představte, že já jsem měl prostě, že jsem samozřejmě miloval vojáčky, jo? Tak jsem měl v ruce z první republiky ještě koupenou pistoli, plechovou pistoli na kapslíky, na stočený, že pak kapslíky. Ale to byla velká pistole, asi takhle velká pistole, děcka byly různý tvary tehdy. A ty Němci nás šacovali. Naštěstí mě nesáhli prostě do těch zadní kapsy, kdyby tam byl nahmatal pistole, kdyby jak to dopadlo teda, jo. No a tam ještě prostě tímto jako bohužel neskončilo, protože já nevím, kolik to bylo dní potom, to už byl skutečně jako konec války, tak lidi začali prostě, nevím z jakého blbýho důvodu, jednak tam prý naházeli prostě, on tam ten Feldwebel tam měl ženu a dceru a měl tam, ta dcera tam měla dítě ještě u sebe a měli tam nějaký takový jako větší auto, dodávkový nebo co. A lidi mu do toho jako nějak nastrkali cukr do benzínu, prej, aby to nejelo, nebo co, prostě, jo. A pak se tam dokonce jako začali s tím německými vojákama šťouchat různě. A teď si představte, že po té silnici už utíkala, de facto utíkala prostě německá, ale velká jednotka, to mohlo být prostě 100-150 lidí, směrem na tu Vídeň. A najednou prostě ta mladá Němka vyběhla prostě a začala řvát Hilfe.
No a ty Němci se skákali, tam nějaký byli na kole a někteří prostě z nějaký autáky, že se skákali z toho prostě a začali do těch lidí, do těch civilů střílet. A já byl naštěstí na ulici a viděl jsem, ještě jsem ale viděl, jak ten jeden padnul, ale německý voják prostě ho dorazil pažbou, zlomil pažbu, takovou mu dal ránu do hlavy, prostě tu pažbu zlomil u té pušky. Tak jsme zapadli do baráku s tím otcem. Tam matka mu ještě vynadal, že mal se přiživovat, zastřel a tak dále. Že? A teď si představte, že v tom baráku byl nějaký Vávra, to byl krajčí. Ten sice bydlel v jiném patře, nějak se to prostě z nějakého důvodu se to schromáždilo prostě v tom bytě, co jsme byli my. A ten den předtím, nebo dva dní předtím, když projížděli Němci, tak skočil na nákladňák, vytrh prostě pušku tomu jednomu, co byl vedle šoféra, vytrhl mu pušku, ty už na to kašlali prostě. A s tou puškou odběh pryč. A tu pušku měl u sebe. Měl tam 4 náboje, jeden mu chyběl. 4 náboje v té pušce měl a chtěl na ty Němce střílet z okna. A otec prostě tomu vytrhl tu pušku a řekl mu, že jste se zblázním, člověče. Vy si jednou vystřelíte prostě a celou tu ves tady zlikvidujou, jo. Takže otec de facto tu ves zachránil, můžu říct, protože by to byl neuděl, tak ten blbec by byl skočil, si vystřelil prostě, jo. No a teď a naposled zase tam přišla zpráva, že už jsou Rusáci, že už je Budějovicí, tak jsme s otcem sedli na dvě kola, jeli jsme prostě s praporkama, už opravdu už to už bylo noviny, že Hitler podpadl prostě, že tak dále. Už to všechno typicky prostě pryč. A už tam chodili prostě, že nějakého Maďara jsme potkali. Ten se ptal, kudy se jde kam, že chtěl zmizet. Maďar v německé uniformě. No a prostě už to bylo úplně jako... Tak jsme prostě s otcem sedli na kola, jeli jsme prostě z té nedabyte do Budějovic po té silnici. Že? A teď otec spolu, hele, tamhle už jsou Rusáci. A teď to byli... Ale německý tankisti v černých barech, já jsem všechno znal, tyhle ty vojáčky, říkal, tatí to nejsou Rusáci, to jsou německý tankisti. Tak jsme ty kola hodili do příklad, prchali jsme k lesu, oni už naštěstí jako se o nás nestarali, že prostě projeli a jeli dál. No já měl tedy takový znalosti o armádách, že si pamatuju, že tam byl s náma bydlel v té vile nějaký ředitel Vaněk. To byl ředitel školy, který byl dlouho na Slovensku a vyprávěl o poměrech na Slovensku za první republiky. A jenom se bavili, ale samozřejmě se bavili s otcem o válce. Ten ředitel říká, no ale já nechápu, pane, který ty mě, prostě oni vnikli do anglického přístavu, jo. Prostě to Hergot jmenoval, já jsem stál, říkám, Scapflow se to jmenoval. A potopili tam křižník, anglický, vzácný anglický křižník, jak se jmenoval. Já byl tam, ten křížník jsem měl Royal Oak, povídám, jo, že ty byli z toho v šoku, že znám jako kluk malej ještě celkem, že, tak jsem chodil prostě do školy, vlastně, kolik mi to bylo, to bylo 14, no ale to prostě, to bylo ještě předtím, že na začátku té války, když ten Vaněk byl živ a jsem se bavil o polici a někdy v 40. roce se to stalo s tím křižníkem, že? Nebo 41. maximálně. Takže prostě to ještě, jako jsem byl opravdu kluk a už jsem prostě tyhle ty věci znal, tak díky tomu, že jsem poznal německý tankisty, prostě my jsme byli, jinak viděli přímo do nich, že? Ta výkladní, dvě výkladní síly měly takový sokl, tak jim stál nějaký stařík a on také na ně mával a na sebe byly dvě starý ženský a řekli mu, vy hajzle, kolaborantské, jak to, že a tak dále, jo. Nikdo se neptal toho chlapa, strhli ho z té podesty prostě, jo, a začali po něm šlapat.